Naše hokejová škola se jmenuje Hockey Talent Academy. Je to škola pro všechny hráče, nejenom pro talentované hráče, takže u nás se zdokonalí hráči všech úrovní. Pracujeme s ročníkama od těch nejmladších, začíná to ročníkem 2005 a končí to ročníkem 97 z toho důvodu, že starší hráči už se těžko předělávají jejich dovednosti. Školu máme zaměřenou převážně na hokejové dovednosti, takže vyučujeme hokejové dovednosti. Nejvíce se zaměřujeme na techniku bruslení, takže se snažíme věnovat bruslení. Co se týká výuk, většinou ty výuky probíhají v Peřimově, některé z výuk probíhají v Brně. Letos máme na kempech dva kurzy, takže v těch jednotlivých kempech je 72 hráčů a na některých je 108 hráčů, to trénujeme ve třech kurzech. Hráči jsou rozděleni na stanoviště, používáme 6 stanovišť, takže na každého trenéra připadá 6 hráčů. V Peřimově pokračujeme po skating campu, máme příští týden talent camp, poté je stick handling camp, sniper camp a poté je závěrečný test, kde vlastně měříme elektronicky úseky, které hráči bruslí a můžeme vyhodnotit, co jim který camp dal. Může se přihlásit kdokoliv. Nemusí umět téměř bruslit, pracujeme úplně se všema, sice v názvu máme Hockey Talent Academy, ale razíme takové heslo, že v každém je kus talentu a na nás je, aby jsme ten talent v něm našli. Dneska jsem tady na hokejovém kempu HTA, který vlastně založil pan Pitlík a vlastně mám tady syna, který se jezdí trénovat. Ještě tady je vlastně syn mý ségry, který jsem už jezdí s tátou, s mým tátou asi 3 roky, takže jsem se tam dneska přijel podívat a pozbudit je trošku tady kluky, jak trénujou. Určitě tam ty pokroky jsou. Děti jsou tady hlavně, ten kemp je založený na techniku bruslení a to si myslím, že se trošku zanedbává v hokejových oddílech, takže si myslím, že tohle je takový určitě zpestření, takový něco extra, něco navíc, co těm dětem určitě pomáhá. A já osobně můžu říct, že třeba mám tady syna, který mu to určitě hodně pomohlo. Jezdil jsem teď tady třetí víkend a vidím, že to bruslení se zlepšuje, takže určitě si myslím, že to má něco do sebe. Samozřejmě, že mi to ty myšlenky vrací zpátky, ty vzpomínky na to, kdy já jsem začínal, když tady takhle jsem a vidím, jak tady kluci trénujou, takže samozřejmě jsem vždycky vzpomenu na to, jak jsem začínal já, takže taková trošku melancholie, ale je to krásný, já to tady miluju a já pokaždý na zimáku, když jsem, tak prostě ten pocit, na zimáku jsem vyrůstal, takže tady se cítím jako doma, takže určitě je to pěkný a když se můžu koukat třeba na svého syna, který teď trénuje a maká, takže určitě to je potěšení tady být.